Vážené dámy, vážení pánové, začneme. Já vás jsme zapnutí, ano. Děkujeme zvukařům, děkujeme organizátorům. Moc vás vítám na pořadu s naší milou autorkou Alenou Mornštajnovou. Vítám tě tady mezi náma. Dobrý den. My jsme samozřejmě převelice rádi, že jste dorazili v tak velkém počtu. Sešli jsme se tady dnes, abychom slavnostně uvedli, pokřtili knihu Les v domě, poslední román Aleny Mornštajnové. Alena Mornštajnová u nás vydala už 6. román, řadu z nich asi znáte, Slepá mlpa, Hotýlek, Hana, která tě vystřelila vzhůru. Potom si napsala Tiché roky, Listopád a teď tedy Les v domě. My se budeme o románu bavit. V posledních dnech, týdnech už toho o románu zaznělo mnohé. Někteří jste román možná četli. Dokonce už byla prozrazena i nějaká linka. My bychom neradi připravili čtenáře, kteří ještě knihu nečetli, o nějaký čtenářský zážitek a moment překvapení, takže se budeme snažit neprozradit úplně všechno. Budeme kroužit okolo toho tématu. To se řekla pěkně, budeme kroužit. My se teď budeme s paní Mornštajnovou povídat o knize, možná i něco málo přečteme, potom knihu pokřtíme a vy úplně v závěru dostanete 10-15 minutek na vaše dotazy. Ale možná úplně na začátek otázka. Ty tvoje romány se všechny točí kolem mezilidských vztahů, kolem příběhů lidí obyčejných, jako jsme my všichni. Často se odehrávají ty příběhy v kulisách dějinných událostí. Často jsou hlavními hrdiny, hrdinkami ženy. V posledním románu tomu není jinak. Hlavní postavou, nevím, jestli mám říct hrdinkou, řekněme hrdinkou, je opět žena, je to dívka, nejprve tedy holčička, potom dívka, žena. Akorát teda se už to neodehrává v kulisách velkých dějin, ale ten děj se odehrává v nedávné minulosti. Kde bereš inspiraci k psaní? A je to otázka, kterou už dostáváš po, já nevím, milionté, ale řekni nám, kde čerpáš inspiraci? Tak žiju mezi lidmi, už jsem na tom světě nějakou dobu, tak už leda, co jsem viděla, zažila, já si ráda s lidmi povídám. Já už si někdy připadám úplně směšně, když říkám, že tohle to mi vykládal někdo ve vlaku. Ale já jsem zjistila, že já v tom vlaku snad trávím čtvrtinu života. Já pořád někde jezdím do Prahy, do Meziříčí, jezdím na besedy a samozřejmě, že někdy koukám do mobilu, ale já si přece jenom raději s lidmi povídám. A když má někdo tu smůlu, že si ke mně přisedne a je ochotný si povídat, tak já si prostě nejenže povídám, ale já toho druhého ráda i poslouchám. A to je vlastně, někdy se dozvíte báječné věci. Takže třeba moje první kniha, Slepá mapa, je založena, ta celá ta první polovina, ten příběh paní Alžběty, je založený na vyprávění, které jsem já slyšela ve vlaku. Takže vždycky oni se vám ty střípky tak nějak ukládají v té hlavě a když potom chcete napsat, máte nějaké téma, které chcete zpracovat, tak se nějaký ten střípek z té paměti jako vynoří a vy ho prostě použijete. Rešeršuješ taky třeba v knihovnách? Knihách. No já rešeršuju hlavně v knihách, protože Google nepovažuju za spolehlivý zdroj, i když samozřejmě tam někdy dohledávám třeba v té poslední knize, to je nepodstatný detail, který můžu prozradit, tak tam to začíná, že ta dívka se narodila v té noci, kdy na zem spadl bolid. A bolid je vlastně obrovský zářivý meteorit. Ale já, protože o tomhle tématu, o bolidech a meteorech, toho moc nevím, tak jsem si naschvál vyhledala, kdy spadl největší meteor u nás a zrovna se mi to hodilo, že to bylo v tom roce, kdy já jsem potřebovala, takže jsem si to tak, jakoby tady tohle z toho o tom načetla právě na internetu.
Ale to podstatné, stejně se nejvíc dovíte v knihách, protože on zase ten Google moc spolehlivý zdroj není. Ale vy vlastně vyrešeršujete okolnosti. Vy třeba zjistíte, jak v té době, když teda píšu historické téma, tak jak v té době lidi žili, jak vypadali, v jakých jezdili autech, jak chodili oblečení, co normálně nevíte, co se v té době třeba ve světě dělo. A když jsem rešeršovala tohle téma, tak musím říct, že ani o tom tématu jsem zas až tak moc nevěděla a musela jsem si napůjčovat třeba literaturu, která se týkala spíše jako psychologického hlediska těch lidí. Takže zase půjčila jsem si knížky, něco jsem si stáhla do čtečky a udělala jsem velkou chybu, že jsem se to sebou vzala i na dovolenou a pak jsem ležela na pláži, ležela jsem na tom lehátku, dívala jsem se na moře. A teď jsem si vlastně četla a zjistila jsem, že ta tématika, kterou chci zpracovat, je vlastně ještě daleko častější, než jsem si já myslela, že se to prostě děje ve světě. To, co já jsem si myslela, že je ojedinělé, takže vlastně je tématem pro mnoho lidí. Ve kterém roce spadl ten bolid? Tím začíná náš příběh, že jo? Tím začíná náš příběh a já teď jsi mě dostala. Já jsem fakt, že to neřekne, že se mě nezeptá, že asi teď nejsem jistá, jestli to bylo 91 nebo 93, ale sázím na 91. Když zhrneme děj toho románu, tak se jedná o takové jako velmi mrazivé drama jedné rodiny a nejenom té jedné rodiny, ale hlavně jedné rodiny a tří generací téhleté rodiny. Ty v tomhletom románu ukazuješ, jak vlastně se traumata přenáší z generace na generace a jak je velmi obtížné vykročit z nějakého bludného kruhu, ale nějakým způsobem nebudeme prozrazovat, ale naznačuješ, že to třeba jako možné je, že tu víru máš. Ale zase to není nic, co já bych objevila, nebo co bych vymyslela. To je prostě zase něco, co jsem vyčetla. Takže já vlastně, když nechci nic prozradit, o téhle knižce se hrozně špatně mluví, protože kroužit okolo a nebýt konkrétní, to je vlastně strašně těžké. Ale když někde mluvím o řetězení toho zla, tak já to uvedu na úplně jiném příkladu, který třeba není v té knižce, ale vemte si, když třeba vám někdo něco provede špatného, tak vlastně v tu chvíli vy taky nemáte chuť konat dobro. Já vím, že když mě někdo naštve, tak moje první reakce není jako jo, máš pravdu a pojď, já ti dám tady kafičku, ti uvařím a zákuseček. Moje první reakce je prostě na něj rozkřiknout se. To já měním tím řetězením zla. A já musím říct, že to vidím třeba na sociálních sítích, když lidé opravdu neumí spolu komunikovat tak, jak by měli. Je spousta věcí, které v hovoru tomu druhému do očí neřeknete, ale na těch sociálních sítích si prostě lidé dovolí vyjádřit takové věci, za které by se asi v hovoru styděli. Takže mám pocit, že někdy ta diskuze je vedená za tím účelem tomu druhému ne mu něco vysvětlit, ale prostě mu ublížit. A musím říct, že to třeba bylo na začátku toho, proč jsem začala vlastně přemýšlet, proč jsou lidé na sebe zlí, proč si to vlastně dělají. Protože když jste spokojení a se svým životem, nemáte v sobě žádné frustrace, tak si myslím, že nemáte ani potřebu ubližovat těm ostatním. Já třeba mám pocit, že já jsem spokojená ve chvíli, kdy jsou spokojení lidé okolo mě. Takže vím, že mě třeba trápí, když vidím, že se moje dcera něčím trápí, že jí něco trápí, tak já prostě chci, aby lidé okolo mě byli spokojeni. A proto píšu takové hnusné knihy. Které teda čtenáři velmi oceňují. Hlavní postava románu Les v domě je vlastně tak trochu bezejmená. My se nedozvíme její křestní jméno, dozvíme se v nějakém momentě její příjmení, ale každopádně její rodina nazývá Cácoro. A já jsem nad tím přemýšlela, že vlastně moje babička mě v dětství často říkala Cácorko, ale bylo to spíš takové láskyplné pojmenování. Jaké emoce chceš vzbudit tou svojí Cácorou?
Moje cácora je dívka, která nevyrůstá v rodině, která by jí poskytla bezpečí, klid a vlastně zdravé prostředí. A tím, že jí neříkají jménem, že jí vlastně říkají ty cácoro, pojď sem ty cácoro, nebo to nedělej ty cácoro, tak pro mě, nebo já jsem tím chtěla ukázat, že oni vlastně, pro ně není ani natolik důležitá, aby se snažili oslovovat jménem. Ale to cácoro samozřejmě, že záleží na kontextu. Když někdo řekne, pojď sem ty cácorko, tak to může být docela milé. Ale když na vás někdo zaře zmiz ty cácoro, tak je to něco jiného. Cácora žije v domě s babičkou a s dědou, což jsou takové jako velmi nevraživí prarodiče. Taky s matkou, která sama moc neví, co se sebou. Nějakou dobu tam s nimi i žije otec, který potom někam zmizí, to neprozrazuju nic nového. Pokud jste četli anotaci, tak toto všechno v anotaci uvádíme. Každopádně žijou u lesa. A ten les je něčím pro tu cácoru hrozivým, vzbuzuje v ní strach a má pocit, že se ten les neustále přibližuje a že ji chce polapit nějak do svých spárů nebo větví, nevím. Jaké zažívala pocity ty, když si tyhle ty pasáže psala o tom lese? Mě trošičku, já jsem trošku posera, takže mě trochu jako fakt mrazilo. A viděla jsem v tom takové jako prvky thrilleru. Já bych možná řekla nejdřív něco k těm postavám. Já, máš pravdu, že ty postavy, ta babička, dědeček, no děda, babi, děda a tam je máma, takže nejsou nějak zvlášť sympatické, ale já jsem zároveň chtěla ukázat tak trošičku i jejich druhou stránku. Takový důvod možná maličko, proč jsou takový, jací jsou. Takže myslím si, že pozorný čtenář při čtení uvidí, že zase ty jejich frustrace vyplývají z toho, že oni sami v sobě nesou nějaké břímě a že jsou prostě nešťastní. A že vlastně tím, že sami nejsou šťastní, zase trápí tu cácoru. Zrovna tak, jako vlastně se potom dočtete, proč i ta maminka si nevytvořila k té dívce takový vztah, jaký by k ní mít měla. To všechno se během toho čtení samozřejmě dozvíte. No a pokud jde o les, tak já, když začínám psát knihu, tak já mám vymyšlený ten příběh. Ale tak úplně vlastně, protože psaní je přece jenom tvůrčí činnost, tak při tom psaní vlastně dotvářím to prostředí, dotvářím ty osoby a dotvářím i tu atmosféru. A téhleté knize jsem chtěla vnuknout takovou tíživější atmosféru a my bydlíme v domku na kraji města. A já, když sednu k oknu, tak a vlastně k počítači a koukám z okna, tak já vidím les. Vidíme krásně jako louku a za tou loukou je les. A když jsem tak seděla u toho počítače, zrovna jsem psala takovou tu vypjatou scénu, kdy ta cácura je prostě, se necítí dobře, jako je taková nespokojená a kouká se taky z okna, jak jsem se koukala já. Tak já jsem se zadívala z toho okna, přemýšlela jsem teda, jak to jakoby navlíknout, jak tam dostat tu atmosféru. A když se podíváte, tak ten les z dálky, jakoby on se tak pohupuje, a jakoby kráčel, tak jsem si říkala, tak tohle tam použiju. A vlastně jsem použila tu metaforu toho lesa a potom mi ten les začal do celé té knihy vlastně, se mi úžasně hodil a začal mi do celé té knihy pronikat a nakonec vlastně se dostal i do toho titulu Les v domě. A zase, protože myslím si, že teprve ten, kdo si tu knížku přečte, tak pochopí, proč se to jmenuje Les v domě a nikoli Dům v lese. Takže uvidíte. Když zmiňuješ ten název Les v domě, tak já musím teda říct, že jsem si toho všimla opravdu až při druhém čtení, že když otevřete tu knížku, tak tady to slovo les je přeškrtnuto a je tam ž, to znamená lež v domě. To napadlo tebe, anebo to napadlo naší redakci? Aha.
Ne, to napadlo mě, kde mám pana šéfredaktora, tady. To napadlo mě a dokonce jsme o tom původně mluvili, že by to bylo i na obálce. A já jsem chtěla, aby se na tom, jako s tím pracovalo na té obálce. Ale pak nám vlastně došlo, že by lidé nevěděli, jak se ve skutečnosti ta kniha jmenuje, teda Les nebo Lež, že by to bylo také trošku zmatečné. A tak jsme se dohodli, že to dáme jenom takhle na tu, no tomu se říká předsádka, ale prostě na ten jeden z těch prvních listů té knihy. Já musím říct, že jsem si původně představovala, že to bude takové trošku jako výraznější ještě, protože ta lež, to je vlastně hlavní motiv té knihy. V té knize se stane něco. Tam vlastně všichni lžou. Oni obelhávají nejen ty druhé, oni obelhávají i sami sebe. Oni jinak působí, když jsou doma, a jinak působí na ty lidi mimo ten dům. A stane se tam něco, taková velká lež, která vlastně zase ublíží ještě někomu jinému. A proto jsem chtěla, aby to hlavní téma té knihy bylo takhle jakoby zdůrazněno už jako, aby člověk, když otevře tu knížku, tak aby si řekl, aha, tak to bude o lžích. My jsme spolu vedli nedávno rozhovor, který jsme, a to já ráda dělám reklamu na náš blog Kavárna, kde uveřejňujeme rozhovory s našimi autory a další zajímavosti, a myslím si, že ten blog je fakt super. No a bavili jsme se o tom, že ty jsi vlastně tu knihu napsala i z toho důvodu, aby si sama pro sebe objasnila, proč k takovým věcem dochází, třeba k těm lžím, k tomu řetězení. Objasnila jsi to? Já vlastně myslím, že jsem v tom měla jasno. Že jsem si to tak jako, že jsem nad tím přemýšlela samozřejmě. A při tom psaní a při načítání té literatury k tomu jsem tak nějak jako pochopila to, co říkám, co jsem vlastně i řekla, že je dobré mít bezpečné prostředí, žít v bezpečném prostředí, že pokud člověk takové prostředí nemá, tak prostě musí se daleko více snažit, má v tom životě daleko víc překážek, než lidé, kteří prostě mají harmonii. Já jsem měla takové jako štěstí, že jsem vyrůstala v harmonické rodině, a vlastně proto je pro mě daleko těžší pochopit, spíš jako vidět a vypozorovat, že ne všichni lidé žijí tak šťastně, jak já. Nebo samozřejmě všichni máme v životě nějaké problémy, nějaké překážky, ale člověk musí být tak trošku bojovník, a tady tihle lidé musí být ještě větší bojovníci. A proto mají můj obdiv, když se jim to právě podaří, jako se tady z toho vymanit a překonat ty překážky, tak to jsou potom podle mě jako strašně kvalitní lidé a bojovníci. Já si myslím, že ta Cácora ve tvé knize je teda velká bojovnice, ačkoliv se, jak jsi řekla, dopustí velké lži, která poznamená něčí život v té knize. Měla jsem s ní velké slitování. Fandila jsi taky v té knize? Já jsem ji fandila, samozřejmě. A já dokonce vím, jak to bude dál. Jo, a vím, že ona patří právě k těm, kteří, ona vlastně to, tam je na konci taky takový její skutek, který já považuji za očistný, za který ona bude muset samozřejmě nést následky, ale já vím, jak ona dopadne. Ona jako bude jedním tím, ona je ten statečný člověk, který si ten svůj dobrý život vybojuje. To vám, to není spoiler, to v té knize není, já vám jenom říkám, jak si to myslím, že to s ní bude, jo, dopadne to dobře, všechno, protože, jak se říká, všechno dobře dopadne, a pokud to ještě nedopadlo, tak ještě není konec. Mě ještě vrtalo hlavou, když jsem na tou knihu přemýšlela, co vlastně mohla zažít ta babička. Protože ta matka si nese sebou v životě velké trauma, které ji poznamená, potom i samozřejmě Cácora, a potom si to trauma možná by mohla nést i nějaká další generace, to je tam trošinku rozvinuté. Přemýšlela jsi nad tím, jak asi tak babička mohla na tom být? Já to samozřejmě vím, protože všechny moje postavy v té knize já znám skrz naskrz. A já vím, co stojí za jejich skutky. Já jako to musím vědět, abych to mohla napsat. Takže
i když třeba tam ty... Já si myslím, že pozorný čtenář to i pochopí, jako čím ta babička vlastně jako trpí, proč je taková zlá, jaká je, protože lidé se podle mě zlí nerodí. Lidé se prostě zlými asi stávají, i když říká se, ale to já nevím, že někdo k tomu má větší předpoklady, někdo ne, ale i ta babička samozřejmě má svá traumata a ty důvody, jsou tam příčiny, proč je taková, jaká je, ale ona prostě patřila k těm slabým, kteří se nedokázali tomu zlu vzepřít. Já si říkám, ten čas nám běží úplně jak splašený, jestli přečteme tu ukázku. Tak můžeme. Můžeme, kousek. Já umím číst, takže můžeme. Takže, ano, ale jenom kousek. Ráda bych řekla, že pod babinou drsnou slupkou se skrývalo zlaté srdce. Ale bohužel tomu tak nebylo. Byla omezená, uhnízděná ve své vlastní neomylnosti a přesvědčená, že kdyby na chvíli povolila a ukázala svému okolí laskavější tvář, měla-li vůbec nějakou, o čemž pochybuji, byla by to její životní prohra. S takovým člověkem není lehké žít. A nikdo se proto nedivil, že děda trávil hodně času mimo domov. Pokud mu to roční období a počasí dovolilo, zmizel ve skleníku nebo vzal psa a vyrazil do lesa. A když nebyla práce ve sklenících, den co den se uchyloval do stodoly, kde si zařídil řezbářskou dílnu a vyráběl prkínka, vařečky, kvedlačky a poličky, které pak babi prodávala na trzích spolu s úrodou zeleniny, nebo spíš s tím, co z ní plzáci zanechali. Sedával na vyřazené školní židli s nožem v jedné ruce a kusem dřeva ve druhé, mezi hromadami klacků, které natahal z lesa. Bylo z čeho vybírat. Do vsi se denně nesl zvuk motorových pil, který ukusovali strom za stromem a zanechávali po sobě uprostřed lesa lisiny, spahýly smrků a větví trčících k nebi a klády navršené v nebezpečně vypadajících pyramidách. Děda jezdil do lesa s károu, vybíral z ořezaných větví a špalků ty nejvhodnější, osekával je a nakládal. Pak se do káry zapřáhl a táhl ji po horkotavé polní cestě domů. Klap, klap, klap. Vůně lesa se mu usadila ve vlasech, vsákla do kůže a ulpívala na všem, čeho se dotkl. Já myslím, že to stačí, ne? Mohla by si přečíst tady ještě úplně na konci. Mm-hmm. Tady ty historky možná. Mm-hmm. Tak jo. Na mě se babi dívala jako na chudinku vnučku, potomka slabožské dcery, která se o sebe nedokáže postarat, neumí žít sama a pouští si do života ty nesprávné muže. Pozorovala mě, komentovala všechno, co jsem udělala, mou nešikovnost a chyby přikládala špatné genetické výpavě. A pokud se mi někdy něco povedlo, připsala to na vrub náhodě. Vychovávala mě příkazy, napomínáním a varováními ukrytými v příbězích lidí z naší vesnice. Některé prý znala, o jiných jen slyšela, ale pro mě byly stejně skuteční jako sousedka Roubalová, se kterou babi občas prohodila pár slov přes plot, medař Zahálka, který kolem našeho domu projížděl za svými úly, nebo moje jediná kamarádka Monika. Při poslechu bábiných historek se ve mně prala zvědavost s touhou zacpat si uši a utéct. Mé strachy a fobie se zrodily v domě vonícím lesem a během poklidného okopávání zeleninových záhonů, sběru plzáků a zaštipování výhonků rajčat. Moc děkuji. Já jsem na to totiž... Děkuji. Já jsem si totiž chtěla nahrát na otázku, že jo? Protože tam je to pěkně naznačeno a řečeno, že ta cácora nemá jenom strach z toho lesa a z jiných věcí, ale že ji straší ta babička i těmi historkami, kterými ji krmí, že jo? Jako prostě známe polednici a tak dále a možná tím taky strašíme svoje děti.
znáš takové historky ze svého dětství, někdo tě taky takhle děsil? Ne, já jsem se uměla děsit sama. A, takže jako musím si říct, že ne. Že mi samozřejmě říkali, pozor, že něco nezajede a to, co říkáme dětem, ale jako, že by mi někdo vykládal takové historky, tak opravdu ne. Já jsem měla babičku a ta babička byla, to bylo prostě to, co bych přála každému dítěti. To bylo prostě stělesnění lásky. A mě strašně mrzí, že já taková babička nejsem. Jo? Že já prostě samozřejmě ty své vnoučata miluju, ale já na ně nemám čas, když ta babička každý den chodila k nám a já jsem věděla, že tam bude. Když potom jsem chodila ze školy, tak už jsem věděla, že přijdu doma a ta babička tam bude. Měla jsem oběd a ona vždycky říkala. A já jsem vždycky četla u oběda. A říká, já tě uvařím, já se s tím dělám, to bylo její jediná výčitka. A ty si u toho ještě čteš, ale to jsem měla totiž od ní, protože ona byla velká čtenářka a ona neustále četla. Já jsem tady někde viděla v Hledišti Christie, se kterou jsem se seznámila před pár dny ve čtvrtek, když jsme spolu měli jeden pořad. A Christie je 14 let a řekla mě, já přijedu v sobotu na pořad s Alenou Mornsteinovou. Já říkám, aha, a ty čteš Alenu Mornsteinovou a ona říká, no, já ještě ne, chystám se na to, ale moje kamarádka má doma všechny její knihy. A říkám, fakt, nekecej, a která se jí líbila nejvíc, to už se teďka nepamatuju, ale každopádně kamarádka 14-letá je tvoje velká faninka. Píšou ti i takhle děti a teďka nemyslím, protože my jsme to na začátku asi neřekli, ty píšeš i knížky pro děti, u nás se vydala Kapku Áju. Takže to bych jako čekala, že se ti ozve puberťák, nebo puberťák ne, to je pro děti. Ale co ozývají puberťák? Se mi paní učitelky ze základních škol, které třeba s těmi mými knihami pracují. Takže teď nedávno dokonce, ale ta knížka teda byla Strašidelka Stráša a ta dokonce děti na ní, tam jsou taková přísloví a pořekadla a protože to byla zahraniční škola v Düsseldorfu, tak české děti, které tam chodí do té české školy, s ní pracovali a na ní se právě učili chápat to, co české dítě jakoby samo vsákne a přijme, tak oni se to vlastně během toho života, během hovoru, tak oni se to museli naučit. Proč se třeba říká, já nevím, nevystrčil nos z domu. Tak oni ty děti v tom zahraničí, oni umí docela slušně česky, ale tady tyhle ty věci jako neznají. Tak oni z toho vytvořili takovou fotoknížku, takový lexikon pořekadel. Tak a spousty jiných, jako jinde se na Kapce Áje se třeba učili koloběh vody. Takže jako spíš takhle s nima pracují paní učitelky a potom mi posílají ty jejich výsledky. Ty zmiňuješ to zahraničí, my dvě se známe z Vídně, z Českého centra ve Vídni. Ty jsi velká cestovatelka i díky těm knihám. Jsi velká cestovatelka, myslím, protože tvoje knížky se překládají. Hana, pokud se nepletu, tak už vyšla v 16 jazycích. Ze kterého toho překladu máš ty sama největší radost? No, asi z angličtiny samozřejmě, jako angličtinářka z angličtiny. Vlastně mám radost ze všech překladů, protože mě to prostě těší, že mám prostě pocit, že i v jiné zemi ten text může někdo jako přijmout, přečíst si a pochopit. A vlastně Hana, to jsem se dozvěděla včera, to mi říkala paní Dana Blatná, která to má na starosti, že Hana má nasmluvané překlady do 25 jazyků, což je krásné, jo? A že mi přibyla třeba dánština a z takových, jako, které jsou pro mě, že ani nevím, z které knihy které strany tu knihu otevřít, je třeba arabština. Jo, to dostanete knihu a nevíte, jako, kde je začátek, kde je konec, protože to má vlastně úplně jiná ta písmena. Ale mám třeba, jako, že se bude překládat do japonštiny a i do takových jako jazyků, kde bych to až tak docela nepředpokládala. A užíváš si ty debaty v zahraničí a kdo na ně chodí, jaké máš odezvy, o čem se bavíte? No, to je v podstatě stejné jako ty besedy. Jako ty besedy u nás. Takže ptají se, ona většinou je to Hana, většinou se nejdřív přiloží Hana a potom po ní následují ty moje ostatní knihy. Takže i Tiché roky už mají spoustu překladů, Listopády, i ty ostatní knížky. No a většinou se ptají třeba na zdroj inspirace,
nebo se ptají, jestli je to podle mě, nebo jestli je to můj příběh, ne teda zrovna u Hany, ale je to příběh mojí rodiny, nebo jako, takže takovéhle otázky dostávám. Inspiruje tě i příběh tvojí rodiny při psaní? No, abych pravdu řekla, tak vlastně takové právě střípky se tam třeba dostávají. Moje babička byla švadlena, tak jsem ve své první knize Slepá mapa použila, že Alžběta je taky švadlena. Protože jsem zase znala, věděla jsem, jak se učila tou švadlenou, to ona vykládala, jak měla takovou tu paní mistrovou, která si dávala velký pozor, aby je nic nenaučila, protože si nechtěla vychovávat konkurenci. Tak to jsem třeba použila, ale jinak takovéhle střípky. My už za chvilinku pokřtíme knížku. Kmotrem knihy, bych tak asi řekla, bude šéfredaktor nakladatelství Host, Mirek Balaštík, který může pomalinku vyjít k nám nahoru. A já se tě ještě zeptám, Ali, my jsme se nedávno o tom bavili a je to jasné, že ty jsi už snad jako dostala všechny otázky na světě. Překvapila tě v poslední době nějaká otázka třeba jako, že by si ji chtěla dostat? A teď jsi řekla, jo, toto je zajímavé, na toto se mě ještě nikdo nezeptal. A nebo chceš naopak dostat nějakou otázku a já se tě na ní můžu zeptat, nebo... Jak říkáš, že jestli jsem dostala otázku, kterou jakože se mě ještě nikdo nezeptal, tak to bylo na minulé besedě, ale já jsem tu otázku zapomněla. Ale říkala jsem si, no to je skvělá otázka, tu jsem ještě nedostala. A myslím, že si vzpomněla Lidka Kábertová, tam jsme byli spolu, ale to byla otázka, na kterou si prostě taky neví, jo? Ale vím, že jsem si dokonce i říkala, tak na tohle se mě ještě nikdy nikdo nezeptal. Ale já jsem to zapomněla, takže je mi líto. Třeba Mirek, napadne tě nějaká otázka, že jsi... Seděl jsi tady a říkal jsi, na toto se ještě mohla ta Míša zeptat. To ani ne, ale já myslím, že nějaká otázka, kterou Alena Morštejnová ještě nikdy nedostala, tak třeba padne dneska při této besedě a uvidíme, co nám na to odpoví. Dobře, já jsem vybírala nějaký drink, kterým knížku pokřtíme. Chtěla jsem něco zeleného, nechtěla jsem zelenou. Tak jsem vybrala kombuchu na zdraví knihy, autorky mého zlatého kolegy Mirka. A z čeho to budeme pít? No, máme tam tu vodu teďka, tak dáme si vodu a potom... Mají tady organizátoři nějaký kelímek? Prosím, prosím. Nějaký festivalový kelímek? Tak ono stejně budou ještě otázky z publika, tak dobře, mezi tím nám můžou donést kelímek. My vypijeme vodu a... Jestli máte otázky, tak se prosím hlaste a já poprosím dámy ze světa knihy, že by vás obcházely z mikrofony. Tak první statečný. My jsme si totiž říkali, tady bude otázek, dáme jim 15 minut. A máme tady přede mnou kousíček, nestyďte se. Streamuje se to. To nevadí, tak křikněte a my to přetlumočíme. Nejde, nefunguje to? Já jsem to stihla zapomenout, tu otázku. A hlavně se hrozně bojím, že budu se opakovat, že to nebude ta originální otázka, ale mě strašně zaujalo, jak jste říkala, že vlastně víte, co všechny ty postavy, jak vlastně odkud jdou a jak skončejí, tak... Ten kreativní proces toho výběru, co se vlastně zredukuje z toho celého příběhu do té knížky, aby to zároveň dávalo všem ostatním smysly, něco, co mě jako opravdu fascinuje. A hrozně by mě zajímalo, jestli u toho máte lidi, který, předpokládám, že jo, z nakladatelství, ale třeba i kolem sebe, který to třeba průběžně čtou a říkají, tohle mi ale nesedí, protože vám to sedí, protože, že jo, víte, tak asi to není úplně originální otázka, ale vlastně mě hrozně zajímalo, jak s tím vypracujete jako autor. No, to je přesně to, co já nevím. Jo? Když tu knížku píšu, tak je přesně to, že nevím, jestli i ten čtenář, vlastně, jestli mu dávám dostatek těch informací, jestli se v tom dokáže zorientovat.
Ale v průběhu psaní já nedávám knihu nikomu číst. Já vlastně dávám text, až když je hotový. Ale vlastně já ani se neradím o tématu. Jedinou výjimku jsem udělala, když jsem psala listopad, tak se myslím, jsme se o tom povídali a já jsem ti říkala, jestli si myslíš, že bych to měla napsat, jestli je to téma pro mě, a ty si tehdy říkala, jo, to je přesně pro tebe, takže jsem to napsala, ale vlastně jinak já, až teprve, když je knížka hotová, protože já taky chci, když to potom čtou v tom nakladatelství, aby vlastně nevěděli, k čemu směřuju. Jo? Aby to dokázali posoudit jakoby nezaujatě. Ale nejsou úplně moji první čtenáři v nakladatelství, i když letos si byl první čtenář Mirku teda, ale jinak to vždycky dávám, než to pošlo do nakladatelství, tak to vždycky dávám svoji mladší dceři, která je vlastně zástupce té mladší generace, a svoji švagrové, která je zástupce mé generace, a já vlastně vidím, jestli je ten text srozumitelný jakoby tomu širšímu spektru, protože někdy se může stát, že opravdu to že bych to mohla napsat tak, že tam třeba ti mladí něco jako nepochopí, protože já přece jenom už do nich asi možná tak nevidím, že vidím spíš do těch svých vrstevníků. A potom, když oni mi řeknou, jakože jako to tam sedí, že s tím jako neměli problém. U téhle knihy teda musím říct, že dcera mi řekla, jo, jako je to, líbí se mi to, jako je to super. A švagrová mi řekla, tohle nikdo číst nebude. To je hrozný, jo. A neměla pravdu. Někdo to už i přečet. Takže teprve potom to posílám vlastně do nakladatelství a oni samozřejmě zase tam vychytají třeba věci, které já mám. V každé knize mám vždycky nějaký problém s časem, jo, že vždycky tam popletu roky, jo, to jako, protože když to píšete tu knížku 2 roky, tak mě se tam, jak se mě dneska ptala, jestli to byl rok 91 nebo 93, tak když po půl roce, já se pořád nevracím k tomu začátku, jo, takže vlastně já ani nevím, jestli tam úplně přesně je ten rok. Není. Ale já bych to měla vědět. Dobře, děkuju. Není zač. Máte k dispozici mikrofon? Jo. Tak klidně se hlaste. Kam se mám dívat? Tam. Jo. Já teda piju, děkuju. Ale abych potom jako vydržela autogram, abych potom vydržela autogram. Otvrčí si mi. Takže až mi řekl, že jste skončila, tak se můžu položit ten dotek? Jo, pardon. Dobrý ano. Den. Já bych první řadě chtěla říct, že se ptám určitě jako faninka, ale moc by mě zajímal váš názor na tu kauzu Toybox. No, já už jsem se k tomu vyjádřila. Samozřejmě, že mě to velice překvapilo, že něco takového vůbec někoho napadlo, a samozřejmě, že já jsem příběh paní Toybox neznala. Je mi líto, že se jí to stalo, tak jako je mi líto každého člověka, kterému se něco takového stane, ale jako opravdu můj zdroj to nebyl. Ještě nějaký dotaz? Máme poslední minuty? Ano? Tak viděli jsme, ano, paní a potom pána. Děkuji. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, mě jste moc potěšila tím, že to s Cácerou nakonec dobře dopadne. Asi nepředpokládám, že budete psát pokračování, zřejmě to necháváte na čtenářově fantazii. Já ani nehodlám psát pokračování. Já si myslím, že jste ještě k ničemu nenapsala. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli příští knížka, kterou plánujete, nebude třeba malinko optimističtější. Nečekám lehčí téma, ale třeba ten závěr trošinku... Já stále plánuju optimistickou knihu, ale jako nějak se nedá, nějak mi to nejde, jo, nějak se prostě, asi člověk, aby mohl napsat optimistickou knihu, tak musí, aspoň já, mít okolo sebe optimistické prostředí. Takže až se dočkám optimistického prostředí, napíšu optimistickou knihu. Ještě pán se hlásil, já mezi tím jenom řeknu, když už se to streamuje, že jsem zapomněla tady za sebe vyvěsit roll-up hosta, tak opakuju, nakladatelství host.
Tak já jsem načetl nějaké vaše knížky a musím konstatovat, že teda nejste zrovna spisovatelka pro muže. Nicméně mi to vede k jedné úvaze. Když tu spisovatele tak vždycky napadá, o co tomu spisovateli vlastně hlavně jde. A vaše knížky jsem si dekodoval, jakože společný jmenovatel je Ženy proti osudu v nějakém lítém boji. A tak mě zajímalo, jestli to je ten váš společný jmenovatel, anebo jestli ten důvod, proč píšete, je jiný. Že bych chtěla takto bojovat za ženy, že ženy bojují, to nevím, jestli bych to zrovna takhle řekla. Evidentně nemáte načtené všechny mé knihy, protože zapomněl jste na ty, kde mám hlavní mužské hrdiny, a to je Hotýlek a Tiché roky. To si doplňte, prosím. Dá se říct, že to je Lidé proti osudu. A nebo je to vlastně o tom, jak opravdu se musíme v tom životě snažit. Ale já bych řekla, že já to nemám až tak úplně jakoby definované, jak to říkáte vy. Jo, že, ale vy jste to krásně, tu linku tam vypozoroval. Teď to budu používat. Smím to používat? Jo? Teď budu říkat, mé knihy jsou o tom, jak musíme bojovat proti osudu. Schrnul jste to krásně, děkuju. Tak už budeme křtít. Ještě než knihu pokřtíme, tak budeme mít autogramiádu, jenom abyste viděli, na stánku KB302, je to v pavilonu B, kousíček odsud. Knížku si můžete koupit, můžete si ji nechat podepsat paní Mornsteinovou a začínáme ve 12 hodin. Autogramiáda potrvá 50 minut a moc vás prosíme, nenechte si tam psát sáhodlouhé nějaké věnování, protože to jinak nestihneme. A každopádně ještě, pokud jste neměli, no to je hloupé říct, ale dost, Aleny Mornsteinové besedování s Alenou Mornsteinovou, pokud vás to ještě nenaplnilo dostatečně, tak ve 4 hodiny máte možnost, sál mluveného slova, bude se besedovat nad audioknihou Les v domě. Já nevím, jestli jsou všechny tvoje knihy namluvené, řekla bych, že ano. Tak můžete přijít. A teď už předávám Mirkovi Blaštíkovi. Dobré poledne. Já bych chtěl říct, že mám opravdu velkou radost, že knihu můžeme pokřtít a uvést tady mezi vámi, mezi čtenáři, a nemusíme to dělat na sociálních sítích, kde vlastně se o těch knihách diskutuje ne z pozice čtenářů, ale spíše z pozice nějakých názorů a sociálních skupin a všelijakých bojůvek a tak dál. A myslím si, že pro literaturu je nejdůležitější právě to, když se potká se vnímavým a otevřeným čtenářem. Protože jedna věc je text, který autor napíše, to je vlastně ta první práce, ale kniha začíná žít teprve ve chvíli, kdy je čtena, kdy vlastně vy do toho investujete svůj čas, své zkušenosti, své zážitky, svoji představivost. A to je teprve vlastně ten život knihy. A tak bych Lesu v domě chtěl popřát co nejvíce vás, čtenářů, kteří budete chtít věnovat té knize čas, přečíst si ji, prožít ji spolu s těmi postavami a odnesete si z toho i nějaké zážitky, které vás třeba potom budou provázet celým životem a nějak ho i obohatí. Moc děkuju Aleně Mornsteinové, že tady tuto knihu napsala, protože i pro mě to byl nesmírně silný zážitek, když jsem ji četl, a věřím, že bude i pro vás. Já jsem si teď ještě vzpomněla, co bych si přála pro tu knihu. Jako, to by byl hezký film možná, zajímavý film by to bylo. Takže jako, kdybyste věděli o někom, tak jako, proto to tady tak veřejně říkám. Audiokniha je skvělá a myslím si, že film by byl taky pěkný. Že? Budeme se snažit. A pár překladů a tak, aby to žilo prostě, aby žila dál. Takže
Milí přátelé, děkujeme, že jste tady byli dnes s námi. Děkujeme. Bylo to skvělé tady si s vámi povídat a těšíme se na vás na dalších pořadech nakladatelství Host a na našem stánku, kde bude Alena Monštajnová podepisovat svoji knihu. Za 10 minut. Za 10 minut.